Takže dámy a páni, já vás vítám konečně u dalšího videa a dneska to je My Dev Tycoon, My Game Dev Tycoon, jakoby, takže jo. Takže v této se jde o to, že musíme udělat co nejlepší hry, musíme prostě vydělat co nejvíc peněz a stát se tou nejlepší herní společností, což snad tam půjde. Já už mám 1,8 milionu, není to úplně začátek. Rozhodl jsem se, že ukážu trošičku lepší tu pokročilejší část hry, kde máme už vlastně jako ty lidi a prostě to stačí. Ale ty máš 250, tak vidíme jejich statistiky a u toho je rychlost dát, takže tohle to bude stát 15 000, pak tebe ti vygenerují zprávu o poslední noze. Jo, to mě absolutně nezajímá. Jasný, klid, uklidni se. Už skončil, tak a ty nic neděláš, jo, takže tebe výzkum, dáme nové téma. Romance, koho to zajímá, dáme love, můžeme dát love. Lovecké hry jsou docela zábava. Tohle jsem já, ten s těmi černýma vlasama, ale počkáme, až on se doučí ten gay a můžeme koupit potom tu hru. Nové engine ještě dělat nebudu. Školení asi už taky prý dělat nebudu. Počkáme, až on to dodělá. Já nevím, jak dlouho to bude trvat. Můžeme najít zakázku, protože abychom si vydělali nějaký lovec a tady tu. Měl by na to makat oba dva. Tady ten je větší idiot než ten můj, takže jako moc rychle to nepůjde. A nestihli jsme to. Takže 5 000 minus, bohužel. Ježiš, oni zase tady je. Ty jsi nemal oficiální podporu, tak to by bylo jasné. Já bych to jakoby... Tak, aby on se tu energii dostal nahoru. To se zde zkrachuje z toho videu, protože teď mi to nejde, ale když se mi to už nešlo. Aby to přišel zpátky a bychom mohli udělat tu skurvenou hru, aspoň jednu. Dobrý, že můj týpeček vůbec nemusí mít to editor úrovní, oteplený svět, střední hry, to ještě nemám ještě u malých, ty malí se dělají jednodušejc. Ty větší hry, ty už, ty střední, to už by mělo být něco jako, nevím, ta Katana Zero je malá hra, ale střední to už by mohla být, nevím, takže dáme všichni, bude se to jmenovat OK, nic dobře mě napadlo a bude, co, o čem bychom mohli udělat hru, tak víte co, mohli bychom dělat na postapokalypse, ne. Love, když jsme ho, co, vždycky mám platformu, tady PC, já se soustím na PC a dáme tam asi adventuru a můj engine, tak. To je grafika verze 2, to nám úplně 35 000 a všechno tam máme, takže to už bude stát 25 000 příběhů, kolik takhle, engine nějak takhle, tak. A uvidíme, jak jim to bude. Nic moc. Dialogy to chodíš. Takhle asi. Asi už tuhle hru všichni znáte, protože to natáčela tuna lidí a tak, ale já tu hru prostě chci na kanále Design světa, tak to chci hodně u téhle hry. Grafiku a zvuk ne tolik, tak. Nevím, na co jsem online klikl, nemělo prostě slide co kliká, nevím na co, já vidíte, že to nám pomohlo, ale je to fakt slabý, to je fakt slabé. Dělám tu nějaký peníze. Aspoň 15 tady potřebuju, aby to vůbec stálo za to. Když ještě nechám chvilku na tom pracovat. Ne, oni mi prostě udělají víc chyb, to už neudělají, no, tak to je vohovně. Jako vydáme to, aby nezakrtím taky peníze, ale... A bude slabý. To bude tak 4, no. Všude. 5. Jo, 3, tak dík, ty kokoté, vyjebanej, tak. Ignoruji zprávu od OZ, to vám ukáže, jakoby co jsme udělali špatně a dobře. Logicky, co jsme udělali dobře, tak to bylo... Protože to byla adventura a špatně, že jsou hovada nedostali. Já nevím, co jim je, ale to budu se poslat... Je dobrý. Poslat na dovolenou, protože nebyl vyšťavený opět. Snad nám to něco vydělá. Tebe může jedno školní, zatímco on je to... Můžu jen papíracích zkus. To je 57k minus, no tak to byl poděl tohle hra. Má velký design. Srám, že to nejde zrušit, to by srám jako. Lová adventura je dobrá, mě nedůležitá, no jasně. Tak dáme vytvořit hned novou hru. Bude se to jmenovat OVS Idioti. Dáme evoluce a... Já bych chtěl něco, jako co už jsem dělal. Zkusím dát armáda. Akční. Tak kdybych dal simulátor, byl by to asi lepší, takže máme simulátor. Můj engine. Podle mě to je úplně jakoby skoro jedno při 2D hrách, ale to je jedno. Takže... A furt mi to tady neukazuje, už jsem to dělal, to je jedno. Tak to máme takhle. Jo, že na G3 mě chtějí pozvat, že tam nejdu, že jo, prostě jsme geové a budeme tady something, tak. Tady není nic moc zase co komentovat, ale chtěl jsem tuhle hru natočit hlavně, abychom si odpočinuli od třeba... Od Sekira, protože furt natáčíme Sekira. Takže asi tak, no. A dejte like, odběr a sdílejte tohle video, abyste na mě podpili. Tohle už je lepší hra, tohle už je dost lepší. To by nám mohlo dát už nějaký peníze. Počkáme ještě jestli něco, to už nic se udělají, hovada. Aspoň někdo má důvěru. Jo, si zvýší jeho plat, to je kokot sám. Dle mě no, je to lepší, jo, ale už jsem udělal i lepší hry. Udělal jsem jednu a tam právě dělal ty 2 mega, jo. Jo, tady ten, jo, něco tomu chybí, to by chybí otec, ty vole. Tak, vygenerovat zprávu je opět, to dělám vždycky. A ty můžeš prášku dělat výzkum. Střední hry otevřený se, by mohlo být dobrý. A ty 40k, ty vole, já jsem úplně nechci dělat. Sci-fi můžeme dát. A ty... Ty můžeš na školní od té rychlosti. A to tý 15k se mi nechce. A dáme ho tam. Za 4 týdny proběhne velká herní výstava. Chcete si zúčastnit malý stánek? Náklad 80k, tohle 500k, tohle 1,5 milionu, tak dáme ten malej. Takže má sci-fi hotovo, máme ještě 55, dost. Zkusíme dát ten marketing, bude stát 50k. Tady všechno stojí peníze, vůbec nechápu proč. A už se to podává, už se to prodává. No to máme reklamu. No, uvidíme, kolik Co to asi, kolik tam bylo lidí, nevím. Asi dobrý, máme 16 fanoušků. Tohle se bude jmenovat King Kong, tak. Zvolte téma. No, nebude to King Kong jako King Kong, bude to něco jiného. Bude to sci-fi. Bude to RPGčko. Bude to sem. Bude to na venčinu. Bude to na všech. Tak. Ano. Hratelnost musí být dobrá a sci-fi RPG engine nemusí být. Když tady to spíš nemusí být engine trošičku takhle. Tak. Vývojské nehraní je základem rozšířit zájem. Já vím. Vony dnes znamená jejich zároveň, bla bla bla. Nevím, jestli to reklamu budu dělat já, nebo se to právě dělá automaticky. Výzkum pokračuje, my můžeme udělat pokračování už her až teď. Tyhle, tak to se naučili brzo. No. Mě by teda bavilo dělat osobně hry, ale... Víte co, je to takový... Já nevím kódovat. Tak opravdu ty chyby, tohle bude dobrá hra. Ještě něco z nich tropné. A tohle by nás mohlo dostat někam, tohle hra. Nový rekord, krása. Jo. Tohle vydáme 100%, vývoj postavy. Já vůbec nevím, na co klikám, protože oni mě jakoby nenechají. Naproč hra se neprodala? Jo, teď jsou recenze, ty vole. 9, to je. 9, už jsem měl 2 desítky, tohle není úplně nejlepší. Ale jde to, tohle je furt lepší než tamto. Tady ten furt já nejmín, ten all games, já nevím proč. To se mi tak jako nelíbí na to. Vůbec jako nevím, co se na mě tak nelíbí, ale jak se, tak uvidíme. Kolik nám to vydělá. No, furt jsem viděl lepší tenhle fotic. Tady už všechno stojí hodně. No asi začneme dělat střední hry, dámy a páni, protože kolik by stál ten vlastní engine, že bychom ho vylepšili, nezná. 3D grafiku. Předělovky, to vůbec něco znamená. A mohli bychom, no, kvalitnější dialogy bychom tam mohli dát. Monozuk, tyva. Děkuji, začal dělat 3D hry. Já nevím, co to je to předělovky, já nevím. Můžeme, ale asi lepší herní zážitek můžeme taky dát, bude stát 200 000, ale mělo by nás to jako někam šoupnout už. A tohle by nám mohlo vydělat nějaký peníze na zpátek, co jsme teď do toho dali. Nejlepší je právě kupovat ty věci, když hra se prodává, protože vám to ještě vrátí ty peníze. Tak. Dáme hned vytvořenou hru na tom engineu. Uděláme Spider Kit a superhrdinové akce PC herní engine číslo 2. Tak, 3D grafika a let's go. To nám musí vydělat. Hratelnost úplně nahoru. Pro mě je taky nejdůležitější hratelnost, jakoby, takže lepší herní zážitek, boom. Hodíme do toho nějaký peníze do téhle hry. Většinou těch her házím jakoby minimum. Designu. Kvalitnější dialogy. No 10-10 je úplně volně zatím. No to jsem toho prcnul tolik peněz, tak se je vohovně. No, tak to je nic. To je úplně slabé. Já tu oranžovou ještě alespoň 20, takže jako... No, na hovno. Nebo nevím, udělá chybu tím, že jako vymýšlím něco novýho. Tak to ne. Jo, budu jim zadat plat za to, že nic neumí? To vůbec, jo. To je strašný. 5, tak to je ohovně. 6 to jde. 5. 6, no. Úplně ohovně, takže tak. Ty prosím tě, běž na to školení, ty máš design úplně vohovně. Na tohle. A ty výzkum střední hry. Stalo 150 000, jsem se dobil, tak dík. Má design 20, proč jsem ho vůbec jako, proč jsem ho nevyhodil ještě. Já nevím, jestli když pošlu na to, na... Jestli když pošlu na... Já mám peníze, malý stále kolem. Jestli když pošlu na domů, tak jestli nemají dostat dvojí platu, ne? Jako v reálu asi by měli, ale to máme placený volno. Ale dovolená placená není, a jo, placená dovolená tak je, já nevím. Tak teď budeme chvilku jenom dělat hry. Protože já potřebuju, ale jo, dost lidí tam, jo. Co dost. 49, no. Jsme si to nejnávštěvovanější, vidíte to. Další nemám oficiální podporu už. Můžeme jít, počkej, jaká vydavatele můžeme jít už? Nevím, co to je, pokud chcete své, jo, takhle, no tak to vůbec. To vůbec nebudeme dělat, jdeme si najít zakázku. Máme nějaké peníze. Už to je strašný. Takže já to seru. A jdeme dělat novou hru za teď. Asi, jo. Stará je hrozně, má hrozný pomalý animace, mě to úplně takové, že se hell right. Jednoduše. Uděláme malou, všichni. Možná závody, nevím, počkej, co je nejlepší na PC. Simulátor. Mohl bychom udělat nějaký simulátor zase. Teda simulátor hlavu. Jestli to pak ještě jednou zaštěká, useknu mu hlavu, tak. Hratelnost, tak. To už je pár rychlejší. No tak ne. Tak ne. To vypadá ohovně. Dámy a páni, my asi zkrachujeme. Můžeme 80 000, to mi... No, tak jsme v prdeli. Pojď, pojď, pojď. No. A to mě absolutně nezajímá, my jsme právě zkrachovali, dělej. Bez těch bugů by to mohla být i ta 8, 9. Já jsem jí celé dny, to je aspoň něco dobrýho. Po 9, yes, yes. Tak simulátory jsou hlavně na PC, já nevím, co chce, ale jsme to zachránili. Doufám. Jo, zachránili jsme to úplně krásně. Takže dámy a páni, já se tady s vámi rozloučím, teď jsme malé umřeli, ale vůbec nevadí. Takže já doufám, že jste si video užili a zpovídíte, že všechno je možné, když krachujete, můžete se furt z toho dostat, takže já si to uložím. A pokud chcete něco nového na mém kanále, jako myslím novou hru, nejen Sekiro nebo tak, tak můžete klidně napsat do komentářů. Já se s vámi loučím, dejte like, odběr, sdílejte tohle video a čus čus.